víš, když budeš pořád jenom psát na ty Facebooky, tak nic nezměníš. Jo? Tak jestli chceš něco změnit, musíš tady na tom kecat, tak kecej, ale jestli chceš něco změnit, tak do toho pojď. Ale chybí mě tam prostě přece jenom trošku ten, taková ta cesta k cíli, jo? Kterou já si třeba myslím, že na Západě, kde mají taky ty procesní pravidla, taky ty koalice, vlastně tu složitost, tak oni nalézají a proto podle mě jsou v té politice jakoby akčnější. A že je tam vlastně hrozně málo prostoru z mého pohledu vlastně proto, kvůli čemu si lidé zvolí zastupitele a vedení, aby vlastně to posouvali dál. Jo? Na to, aby to jenom jelo kolovrátkem, podle mě stačí úředníci. Nicméně ano, jsme v opozici, to znamená, že jakoby faktická moc něco prosadit tam není a když něco chci prosadit, tak si to musím vždycky vyprosit. Jo? To není věc, na kterou jsem teda upřímně zvyklý. Babiš sice řekl, že má nějaký plán, nikomu neukázal, tak my se snažíme udělat ten, který ukážem teda. No, takže... A že to Babiše odstaví a tím pádem navždy. Protože já si myslím, že on jakmile se jednou dostane prostě z té vlády do opozice, takže ho to jako zničí, že odejde, že s tím praští a že ho navíc zahořou teda.